Is it the same? Tak mám tady všechny žákovské knížky. No, to samozřejmě, že ne. Prosím vás, nechte si tady zatím, pokud jste mi to neodevzdávali, ty práce u sebe. Výjimečně si je vezměte domů. Podobné typy příkladů si zkuste mezi sebou sami a nabízím, vy máte v pátek normálně 5 hodin, prosím vás, to, co jste si přečetli, to suplování, že vám odpadá hudební výchova, to jste se zmínili, protože to bylo staré suplování. Takže máte normálně 5 hodin a já vám nabízím jako takový bonus, kdo chcete, tu 6. hodinu jsem ochoten vám, kterým to příliš nejde, nešlo, něčemu nerozumíte, vyhovět a 6. vyučovací hodinu se vám věnovat s tím, že v té 3. třetině této hodiny máte možnost si napsat obdobnou práci ještě jednou. Nabízím, nevnucuj, ano? Tento pátek 6. hodinu. Tak. Prosím vás, dnešní hodinu procvičíme, shrneme učivo, které jsme v minulých hodinách probírali. Otevřte si učebnici na straně 50. A než se pustíme do těchto úloh na závěr, připomeneme si pravidla, která jsme nějakým způsobem odvodili, dokázali a učili jsme se je. Prosím vás, úplně na úvod jsme se zabývali takovými mocninami, které mají shodný základ i mocninu. Jestli si vzpomínáte, to byla ta kaskáda úloh, jak šel vnouček na Matějskou, vidíte, a každý... Ne. Každé povození na kolotoči stálo 8 korun. Od babičky dostal na 2 jízdy, tedy 2x 8 korun, k tomu přidal od dědečka, ano, 5x 8 korun, takže vyrazil na kolotoč a celkem se mohl povozit kolikrát? 7x. My jsme si to potom zjednodušili, vidíte, místo A jsme používali tenkrát nějakou neznámou, to byly ty dárky Lukinovi, vidíte, to ty tvoje blízké, vzpomínáš si? Ty jsi říkal, nebo já jsem ti podsouval, že chceš obdarovat své dva nejbližší ze třídy na vánoční večírek, takže jim každému koupíš nějaký dárek a jsou dva, by jsme si říkali. Ještě nevíš, jaký dárek, ale dvakrát koupíš stejný. Jenomže potom jsi byl na nějakém jiném večírku a říkal jsi si, rozšířím okruh těch, které obdaruji. Tedy přidám dalších 5 dárků. Se nám to krásně shoduje s tím hořeškem, což by nemuselo samozřejmě. Takže kolik dárků pořídíš? 7x. Dobře. A my jsme si z toho odvodili takové pravidlo, kdy mezi sebou sčítáme a současně násobíme stejné mocniny, takže místo dárků, ty třeba odměníš, každému dáš kartičku, na které bude třeba údaj vyjádřený mocninou. Tak, vymyslí si nějakou mocninu. 8x3. Takže dáš jim kartičky 8x3, jestli to zabalíš. A dáš to tady těm dvěma. A dáš to i těm novým 5. No a toto můžeme zjednodušit na zápis 7x8. 7x8.
krát 8 na třetí, všimněte se, tady pracujeme stále se stejnými mocninami. To znamená, stejný je základ i mocnitel, vidíte. Vzpomínáte? Ano? Tak. A potom jsme měli další kategorii. To byla kategorie, kdy byl stejný pouze ten základ nebo mocnitel. Když to budeme brát v tom podle, jak jsme se to učili. Aničko. Základ byl stejný. Dobře. Tak a my jsme se učili pracovat s mocninami se stejným základem a sice učili jsme se počítat co? Otevřete si prosím vás výkladový sešit na té obálce, že ta pravidla máte. Otevřete si výkladový sešit. Jsme zjišťovali, Kubo. Pracovali jsme tedy s mocninami se stejným základem, Vašku, a učili jsme se dělat jejich součin a podíl. Řekněte mi, prosím vás, vynásobíme dvě mocniny se stejným základem. Řekněte mi, prosím vás, takový součin dvou mocnin. Ondráši. Pět na šestou. To jinak, aby jsem zvýraznil ten základ, který je stejný, tak tedy pět krát pět, to zůstane stejné, viď? A říkal si na šestou a na pátou. Řekněte mi, přátelé, co nám vyjde. Kytko. Pět na jedenáctou. Dobře. Pak jsme se učili s mocninami se stejným základem také jejich podíl. Dobře. Tak řekněte mi základ nějakých dvou mocnin, aby byl stejný. Vojto. 13. Tak základ bude 3. Dobře. Budeme mezi sebou tyto mocniny dělit. A aby to byly mocniny, musíme jim určit mocnitele. Dobře. Vojto. Tak třeba 13. Na osmou a prosím tě tak ten, aby byl menší. Tak na šestou. Rovná se. Základ bude stejný, Vojto? Ano, tři na druhou. Tři na druhou. Dobře. To je tedy další kategorie. Tady jsme pracovali s mocninami se stejným základem. No a ta další tři pravidla se týkala čeho? Radko? Ano. Tak. Řekni mi mocninu součinu. Radko? Dvakrát tři. Třeba dvakrát tři. No, a bude pro ně stejný mocnitel. Vidíte? Protože ono se nám to vlastně pěkně rozbalí do jakého tvaru? Andreo? Dvě na pátou. Krát tři na pátou. Všimněte se, tady budou stejní mocnitele. Vidíte to? Tady byl stejný základ i mocnitel, tady základ a tady budeme pracovat se stejnými mocniteli. Dál umíme mocninu čeho? Markéto? Podílu. Řekni mi takový jednoduchý příklad. Ano. Dobře. A uděláme to tedy na třetí. Dobře. Takže i tady výjdou stejné mocniny, sice jejich
součin. A sice 8 na třetí, to bude 100. Já jsem řekl součin, promiňte. Podíl. Omlouvám se. Tak. A pak jsme se učili ještě něco. Kato. Mocninu, mocniny. Tak, prosím tě. Řekni mi jakoukoliv mocninu. Dvě na třetí. A teď z toho uděláme mocninu kolikátou? Na pátou. Dobře. To se rovná. Lucko Marešová. Dvě a to vynásobíme ty. Zůstane nám tady ten základ a mocnitel. Vynásobíme to třikrát. Toho vynásobíme. Získáme ho, vynásobím trojky z pětku. Tedy dvě na... To jsou všechna pravidla, která musíte bezpečně ovládat. Kdo je bezpečně neovládá, musí si propočítat doma samostatně s kamarády desítky různých příkladů, aby je zvládl. Ano? Tak. Strana 50. Otevřte si cvič na sešity, nadepište si dnešní datum 28.11. A budeme dělat 3, 5... velké A, jeden příklad za druhým, budeme to dělat tentokrát společně, vždycky někdo u tabule. První půjde k tabuli Pavel. Ta zadání, prosím vás, musíme, připomínám to stejně, jako jsem to říkal včera, zapisovat, ano? Tak, Pavle, vypočítej 30 na třetí a říkej nám, jak to budeš provádět. Umocníš. Umocním 3 na 3. To je kolik? 17 na 30. Počkej. Tak nepiš 3 na 3, to by si nás zmátlo. 17 na 30. Ano. Plus. Ale žádný plus. Píš rovnou to číslo. Ale to vlastně... 27 a 3, 3 na 10 je... Výborně, je to 27 tisíc. Vyvolej někoho dalšího, narychluj mu příklad. Nikdo nechybí? No nechci mezi námi zeptat. Lucka chyběla v první hodinu, jo? Ano, mocnitel je sudý, kdežto vedle je mocnitel lichý, takže tam vyjde číslo. Záporné, když to tady vyjde číslo kladné. Dobře, takže to si určila správně nebo špatně? Správně. Řekla jsi to dobře, zapsala jsi špatně. Ano. Tak ty střídat, šup, ať něco uděláme. Tak základ té mocniny je dvojka, tak si napiš dvojku a teď jde o to na kolikátou. Dvě na druhou to by byly jenom 4. Na třetí je 8. Tak prosím. Kdo už je o to s tímto příkladem? Tak postupuj, nebo si píš tady bokem.
dvě, čtyři. Tu máš, tady máš lepší fix. Tak kdo může poradit? Michale. Ondrožáku. Dvě na sedmou. A ty to je v pořádku. Dvě na šestou je 64, dvě na sedmou je 128. Výborně. I tak se k tomu dostali, už je to. Dvě na prvou jsou dvě. Na druhou čtyři. Na třetí 8, krát 2 je 16, to je tedy na čtvrtou, 32 je na pátou, 64 a 128. Tak vyvolím někoho dalšího. Zábrane, tím to nekončí. Ukaž nám to pravidlo, podle kterého jsi to provedla. Podle toho nahoře. Ano, tak si to stáhni a ukaž nám to pořádně. Ano, výborně. Tak, další. Ančo. Šestkrát tři na třetí. Prosím tě, smaž to celé. A Radko, diktuj pomalu. Šestkrát. Nedělej závorku. Šestkrát. Tři na třetí. Krát. Slyšíš krát? Udělej krát. Tři na třetí. Minus. Čtyři krát. Tři na třetí. Než se do toho pustíš, tím úkolem je to vypočítat. Které pravidlo užiješ v tomto případě? Je to práce s mocninami, které mají stejné hodnoty v základu i v mocniteli. Mocniteli. Podívej se na to dobře. Ukaž mi ty dvě mocniny v tom příkladu. Ukaž mi jednu mocninu. Teď přeští. Přeští tu druhou. Kde tam mezi těmi pravidly najdeš pravidlo, které se můžeš přidržet? Ano, to jsou totiž mocniny, které mají stejný základ i mocnitele. Tak, 6x kolotoč minus 4x kolotoč, to je totéž jako 6x 3 na třetí. Ano, jistě. To se rovná. Berete? Ano. Katko, bereš? Ano. Ano, správně. Prosím vás, a nešlo to udělat jednodušeji, děkuji, sedni si, nešlo to udělat jednodušeji, 2x3 je 6 a udělat 6 na třetí? Proč ne? Kdybychom se s tím nemuseli tady tak babrat. Kytko, proč nemůžu udělat 2x3 jsou, je 6 a to na třetí? Ondro. Protože mocnina je nadřazená. Umocňování je nadřazeno násobení. Výborně. Anička to udělala správně, akorát nevyvolala nikoho dalšího. Jo, Lukina. Tak, prosím vás. Luky, nechytej. A. Jednak celá dvě desetiny. Na jedenáctou.
děleno 1,2 desetiny na 2. A dej mu pokyn, co s tím má dělat. A máš to vytržit. Tak, které pravidlo užiješ? Odstup si a ukaž nám pravidlo, které užiješ. Jedná se o podíl, mocnin, se stejným, výborně. Rovná se, máš to vypočítat, to se, zatím to máš jenom upravené. Vypočítat znamená dostat konkrétní číslo. Tak z paměti hezky to jde, že jo? Nabízí se nejprve vypočítat 12 na druhou, to je kolik? Zatím kašli, rozumíš, kašli na desetinné pozice. To je 144 a ty si oddělil hned dvě z nich kvůli té jedné desetinné pozici. Výborně, dobře jsi to udělal. Akorát to nepotrhl dvakrát. Tak dál. X rovná se. Ukaž nám pravidlo, podle kterého budeš postupovat. Ano. Nesmíme to prosím vás zmíchat, ano? Ano, jak jsi na to přišla? Jak na to přišla, že x se rovná 11? Dobře, a teďka, abychom si to ověřili, zkus to prosím tě dosadit. Místo x píš 11. Výborně. X rovná se 11 potrhně. To je X rovná se 11 potrhně. To je výsledek. Dobře. Tak, prosím, další. Andulko! Je to nutné. Které pravidlo užiješ? Odstup a ukaž nám pravidlo, které užiješ. Ano! Tak ho uži. Dobře. Prosím tě, pojď psát sem.
Dobře, vyvolení někoho dalšího, je to správně. Jenom se zeptám, mohlo by tady být jenom dvakrát 10, ne 10 na prvou? Protože 10 na prvou je 10. Ale takhle je to také správně, takhle jsme se to také učili. Proč ten rozruch? A tady napsal krát 1. Je to dobře? Jistě, že to je dobře. A mohl by tam místo té jedničky napsat krát 6 krát 10 na nulto. Oboje by bylo správně. Tak prosím. Napiš číslo a krát 10 na entou. Napiš si ten tvar. A krát 10 na entou. To je totiž to, co občas můžeme číst při práci s vysokými čísly na kalkulátorech, že? Tak prosím. 7, 6, 4, 4. Promiň, nech to tam. Aby si tady mohl nechat 10 na třetí a nebyla to chyba, jenom by si nebyl v cíli, tady bys musel mít 734. Ale prosím vás, to ještě nejsme v cíli. To by se dál rovnalo, prosím. Tak. A ještě nám to dvakrát potrhne. Tak. Tak přátelé, nyní strana 51, cvičení 1. Vemte si prosím vás obyčejnou tušku číslo 2. Obyčejnou tušku číslo 2. A máte tam vypočítat cvičení 1. Napište si to i do cvičného sešitu. Tuškou? Cože? Nadepište si do cvičného sešitu zatím 51/1. A já vám budu diktovat toto cvičení. Minus 50, to celé na pátou. Já jsem původně myslel, že to tam dělat do učebnice, uděláme si to tady do sešitu. Takže začínám ještě jednou. Minus 50, to celé na pátou. Plus minus 30, to celé na třetí. Plus minus 20, to celé na druhou. Plus minus 10, to na prvou. Plus 0 na desátou. Plus 10 na prvou. Plus 20 na druhou, plus 30 na třetí, plus 50 na pátou. A teď schválně, jestli přijdete na to, proč jsem vám radil, vemte si obyčejnou tušku do ruky. Když budu po vás chtít vypočítat tento příklad z paměti, k čemu vám ta obyčejná tuška může sloužit? Marto. Abychom si mohli vykrátit si, jako by vykrátit. Ne vykrátit, ale spočítat. No dobře. Když máme minus 50 na pátou. Ano. Plus 50 na pátou, tak nám to dá 0. Ano, jistě. Takže si vyškrtáte ta čísla, ty údaje, které při sčítání, odčítání dají rovnou 0. Takže taková dvojice je třeba minus 50 na 50 a plus 50. Promiňte, teď jsem se splet. Minus 50 na pátou a plus, to je? 50 na pátou, výborně. Přeškrtněte si je slabě. To se nejedná o to, že definitivně likvidujete, ale že si je poznačujete, že už se s nimi dále nebudete zabývat. Najdete další takovou dvojici, kterou si můžete lehce škrtnout? Kytko. Výborně, z těch taky bude 0. Co dál?
Kubo. Minus 20 na druhou a 20 na druhou. Nikdo se nebouří? Tomáš se bouří, kdo se ještě bouří? Proč ne? Proč se bouří, Kubo? Proč se u minus 30 na třetí nebouřili někteří a proč u minus 20 na druhou se bouří? U minus 30 na třetí se nebouřili, na třetí se nebouřili, ale u minus 20 na druhou se bouří. Ondro, víš to? Tak nám to řekni. Tam je sudý mocnitel u toho záporného základu. To není samo sebou, že? Iveto. Protože tady vyjde kladné číslo. Minus 20 na druhou není záporný výsledek, ale, Kubo? Kladný. Takže to nemůžeme označit. Co dál můžeme označit? Co dál dá dohromady nulu? Vojto. Minus 10 na první. Ano. A? A minus a plus 10 na první. Dobře. Bereme? Ještě něco tam můžeme poznačit? Vašku. Prosím? No, tak si to označíme, proč ne? Nula na desátou je totiž zase nula. Tak to nám tam zbylo zatím nespracované k dopočítání. Michale. Minus 20 na druhou a plus 20 na druhou. Kolik to je? 800. 800, ano, napište tam, 800. Minus 20 na druhou je 400, plus 20 na druhou, ten další 400 k tomu je rovný 800. To se to, přátelé, vleče. Tak doma ověříte, že platí ta dvojka. Já jsem původně myslel, že ji budeme dělat tady. Uděláte si trojku a čtyři velké A, malé A půjde k tabuli počítat Alenka. Čtyři velké A, malé A. Máš vypočítat druhou odmocninu s přesností, která je uvedena pod číslem v závorce, to já ti řeknu. Nejprve však proveď odhad, takže druhá odmocnina ze šesti. Druhá odmocnina ze šesti. Na příští matematiku, to je zítra. Jo, ano, tak vše na pátek. Už mám bolé. Já už taky. Tak nejprve máš udělat odhad. U druhých odmocnění děláme odhad, podle čeho? Ano. Dobře, a teď proveď vlastní výpočet. Máš to udělat v přesnosti na 10. Co tomu budeš potřebovat? Tak si je vezmi. Přesností na desetiny. Dobře. Zkuste to někdo na kalkulátoru. Takže podle kalkulátoru by to bylo zaokrouhleno jak? Alenko, pojď. Tady to je správně, to je podle tabule, tak jsme domluveni. 2, 4, 4, 4, to nám stačí, dobrý, dál. Dobrý, stačí. Rovná se přibližně. No, ty to pamatíš.
S tím kalkulátorem je to přesnější. Ano? Protože v těch tabulkách to vlastně máte všechno zaokrouhleno na ty setiny. Ano, ta devítka, to v těch tabulkách zaokrouhleno na 545 a vy jste pak dál pokračovali už s tím zaokrouhleným údajem a zaokrouhleli jste dál, jo? Ale to nehraje velký rozdíl. Alenko, by volí někoho dalšího. A máš to zaokrouhlit na jednotky. Tak nejprve odhad. To se rovná přibližně druhé odmocnině z jakého nejbližšího čtvercového čísla? Ale ne 64, ale druhé odmocnině ze 63. A to se rovná? Výborně, to je tvůj odhad. Teď to spočti. Druhá odmocnina ze 60 rovná se, vem si tabulky. Na jednotky. Ještě, že zahradníci tam nedali vodu, aby se jim odstavila, že? Zahradníci. Něco zlé je jednou pro něco dobré. Na jednotky je to 8. S tím odhadem to přesně odpovídám. Dobře. Přátelé, dodělejte si to Ačko, dodělejte si pětku velké Ačko, šestku a sedmičku velké Ačko. No to jo, no nechce to vleče šíleně. A teďka ještě prosím vás, já jsem myslel, že to uděláme trošičku víc. Na straně 53 samostatně, případně ve dvojicích, udělejte šestnáctku, tu střechu domů. Teď. Teď? Teď. Dejte to do domácího sešitu, ano? Já to tady děkuji. Můžete spolupracovat ve dvojicích, kdyby dvojice si rady nevěděla, můžete se obrátit na jednou dvojici. Budete pracovat v obsahy jakých geometrických útvarů? Trojúhelníku a lichoběžníku. K výpočtu obsahu trojúhelníku potřebujete znát výšku a stranu. Stranu a výšku k této straně. Pro výpočet lichoběžníku potřebujete znát stranu A a C. Ano, tedy a základny a výšku, dobře. A ty výšky asi budete moct spočítat na základě znalosti Pythagorovy věty. Máte tam naznačeny, ano? Každý, kdo spočítá, dostane jedničku. Seriózní jedničku.
Máme ještě 3 minuty. To jo, tam na to další ano. Na to dělení a podobně, to si vemte klidně kalkulátor, jo. Nezapomeňte, že tam chtějí mít rezervu 15%, ano? Kdybych nastavil jednu minutu, bude to někomu platné pro to, aby, no? Tak dobře, tak nastavíme minutu. Abyste neřekli 2 minuty.
jasná. To ne, tak je to svojí úloha tady odpověď. No. Tak jo, počíme. Ukaž. Tak to zaokrouhlujeme. Lukine, ty to dokážeš opakovat celý? Jak ten postup? Tak si na lavičku. Gratuluji. Lukine, ale přijdeš si se žákovskou, abys to podepsal stejně jako Tomáš, až to bude úhledně zapsáno v sešitě, jo? Všechno. Ukáž, kolik? Kde máš to? Tak, přátelé, konec možností. Upěcali jste mě poslední 20 vteřin. Sleduj to na hodinkách. Definitivní konec. Příště se k tomu vrátíme společně, jo? Už ne, nechci, neberu, nechci. Tak, přátelé, vyskočte. Důrazně připomínám, když to má teďka hodně a jste rozpracovaní. Vzorně uklidit třídu, než ji opustíte. Kdo předává třídu? Markéta. Vzorně, odezdáte. Ne, domů až přijďte. Jestli to do toho odezdáte příště.